Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u 16. vydání Vimperského zpravodajství. Následující minuty budou patřit nejnovějším událostem z našeho města. Přeji vám klidné shlédnutí našeho vysílání. Zápisy do prvních tříd základní školy Vimperk Smetanova proběhly v pátek 14. a v sobotu 15. dubna. Během pohovoru prověřili paní učitelky připravenost budoucích prvňáků na vstup do základní školy. Další informace k zápisu nám prozradil ředitel školy Vladan Pokorný. Zápisy probíhaly takovým tím naším tradičním způsobem za doprovodu našich nejstarších žáků školy, kteří byli převlečeni za nějaké pohádkové postavičky a doprovázeli děti zápisem. Rodiče splnili svou povinnost tím, že děti administrativně zapsali. Paní učitelky u dětí zjistili, jaké jsou jejich přednosti a doporučili nebo naopak nedoporučili rodičům pokračování do naší základní školy ke školní docházce. Na závěr zápisu děti obdržely připravené dárky od našich žáků, kteří je pod vedením paní vychovatelek ve školní družině pro ně připravili. K zápisu přišlo 47 uchazečů se svými zákonnými zástupci a ostatními příbuznými. 7 z nich požádalo o odklad školní docházky. Každému příchozímu dítěti a jeho zákonnému zástupci by bylo přiděleno evidenční číslo a podle evidenčních čísel je připraven a zveřejněn seznam všech přijatých uchazečů. Zveřejnění probíhá dvojím způsobem, a to fyzicky ve vývěsní skřínce na budově školy a potom online na stránkách webových naší školy. Zároveň bych na závěr chtěl poděkovat všem, kteří se zápisu účastnili, jak zákonným zástupcům, dětem, paní ředitelkám z mateřských školek, všem našim učitelům, kteří se zápisu účastnili, dětem, kteří se na tom podíleli. A na závěr bych chtěl vyjádřit svůj obdiv k paní učitelkám v mateřských školkách, které děti k zápisu připravují a děti od nich jsou opravdu k zápisu připraveny. Zápisy se 14. a 15. dubna konaly také na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka ve Vimperku. I zde čekal na děti malý pohovor s učiteli, kteří vyzkoušeli, co už budoucí prvňáčci umí. Jak zápis probíhal a kolik dětí se jej zúčastnilo, se dozvíte v následující reportáži. Na naší základní škole proběhl na konci týdne v pátek a v sobotu proběhl zápis žáků k povinné školní docházce. Zápis připravili vyučující převážně prvního stupně. Já jim za to vřele děkuji, protože je to slavnostní chvíle důležitá pro všechny budoucí žáky školy i pro jejich rodiče. Do naší základní školy se v průběhu těchto dvou dnů přihlásilo 46 žáků, další 3 se přihlásili ještě v pondělí a v úterý. Takže do naší základní školy bylo zapsáno 49 žáků, z toho 7 rodičů žádá o odklad školní docházky. V průběhu zápisu děti prokázaly, jak skvěle jsou připravené na školní docházku. Zásluhou mateřských škol a práce pedagogů právě v těchto mateřských školách je, že by byly děti připravené velmi dobře. A my se snažíme ve spolupráci s nimi pomáhat při nástupu do školy také projektem Škola na nečisto. Naše základní škola bude otevírat od 1. září 2 první třídy. Vážení rodiče, moc krát vám děkujem za vaši důvěru, se kterou jste přivedli svoje ratolesti k zápisu právě do naší základní školy. Na vaše děti se moc a moc těšíme. Těšíme se také na setkání, které bude v průběhu měsíce května, konkrétně 24. května, kdy tradičně budeme pasovat žáky mateřské školy na školáky. Zveme všechny rodiče i případně prarodiče. Na tuhletu akci budete pozváni také prostřednictvím pozvánek, které obdržíte buď poštou, anebo vám je předají v mateřské škole. Takže, milé děti, těšíme se na vás a věřím, že se vám ve škole výborně povede.
Na pondělí 24. dubna svolává starostka města Jaroslava Martanová páté zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání, které se uskuteční od 15.30 hodin v sále Městského kulturního střediska, bude zahájeno volbou volební a návrhové komise a kontrolou usnesení zastupitelstva a rady města. Poté jsou na programu majetkoprávní záležitosti, mezi které patří odkoupení pozemku v katastrálním území Boubská od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových a prodej částí pozemků v zaplocené části mateřské školy Rode Schwarz závod Vimperk SRO. Zastupitelé se budou zabývat také žádostí města o bezúplatný převod pozemku od Jihočeského kraje a žádostí o prominutí poplatku z prodlení z neplaceného nájemného. Dále je na programu schválení zprávy o činnosti Městské policie Vimperk za rok 2022, závěrečný účet města Vimperk za rok 2022 a účetní závěrka za rok 2022. Ve finančních záležitostech bude projednán také přehled rozpočtových opatření schválených radou města Vimperk a návrh rozpočtových opatření. Mezi další body jednání patří program regenerace městské památkové zóny Vimperk a zapojení města Vimperk do připravovaného projektu Jihočeského kraje na vybudování zařízení na energetické využití odpadů. Mezi další body jednání patří schválení marketingové a komunikační strategie města Vimperk a strategie koncepce rozvoje kultury a kulturního turismu ve Vimperku a projednání zápisů ze schůzí osadního výboru Lipka. Posledními body tohoto jednání jsou různé a diskuze. Před zahájením zasedání bude připraven od 15 hodin tradiční prostor pro náměty, otázky a odpovědi občanům města. Areál letní scény ve Vimperku bude hostit v sobotu 20. května další ročník Majálesu Vimperk. S programem festivalu, který je žánrově pestrý podobně jako v minulých letech, vás seznámí Šimon Blaško. Jaro je tady a to znamená mimo jiné to, že se blíží další ročník Majálesu Vimperk, který pořádáme s naším spolkem Mission Vimperk. Ten ročník bude už 7. Tradičně se uskuteční v bývalém letním kině a ten hlavní den je opět sobota a bude to 20. května. Jak je ale už v posledních letech nebo těch necovidových zvykem, před Majálesem se uskuteční také doprovodná zóna nebo doprovodný program nazvaný Vimperský máj. Ten letos začne už v sobotu 13. května, kdy se ve Vimperku uskuteční vůbec první farmářské trhy, které pořádá Café Mráz a my se s celým tím ansáblem spolku, což jsme my Mission Vimperk, Vimperk žije, muzejní spolek Vimperského panství a také Městské kulturní středisko, tak se na něm budeme podílet, nebo na nich budeme podílet a ty trhy se uskuteční na takzvané náplavce u basketbalového koše, kde bývá pouť, tak tam v tom prostranství. Proto pokud si na ten výživný týden budete chtít nakoupit dobrou zeleninu, třeba od regionálních zemědělců nebo něco jiného, tak doporučujeme tam zavítat. Vimperský máj bude následně pokračovat v Renhausu, což je zámeček mezi Music Barem a Cihelnou a tam od pondělí 15. května bude probíhat program, který jsme připravili. Konkrétně v pondělí bude slavnostní zahájení, vernisáž a také debata dvou architektů právě o této lokalitě, o tomto zámečku, a sice Karla Hrazima a Matěje Nepustila. Další den budeme pokračovat besedou s osobností. Ve středu nás čeká oblíbený podcast Přepište dějiny, takže pokud se zajímáte o historii, řekněme v zábavné formě, tak určitě byste tam neměli chybět. Ve čtvrtek nás čeká oblíbená Peča Kučanajt a v pátek závěrečný koncert a takový warm-up na sobotní Majáles. A já jen dodám, že kompletní program je přístupný pouze za dobrovolné vstupné, takže budeme rádi, když dorazíte i na ten doprovodný program v týdnu před. A právě ten hlavní den bude tak jako v minulých letech sobota 20. května, kdy se potkáme v bývalém letním kině. A mezi ty hlavní hvězdy patří třeba David Koller, Niaga Ashdorp, rapeři Rest nebo 58G, kteří v minulých dnech vyhráli cenu Anděl. Takže to obsazení opravdu hvězdné, ale bych i zapomněl na písničkáře Pokáče, který se také těší velké oblibě. Nebude chybět ani lokální kapela The Last June nebo z vimperské dechovky AM Band. A pro nejmenší samozřejmě bude také pohádka, kterou tentokrát zahraje Národní divadlo Čkyně. A zahrajou nám hned dvě pohádky. A těšit se můžete třeba i na bubenický workshop, takže pokud jste si někdy chtěli vyzkoušet bubnování, tak právě na Majálesu budete mít v odpoledních hodinách příležitost.
Tou největší novinkou pro letošní rok je bezhotovostní odbavení v areálu. To znamená to, že vy vlastně přijdete na Majáles, dostanete pásku tak jako vždy a za vstupem bude další stánek, kde si budete moci dobít peníze, ať už kartou nebo hotově. A ty vám budou dobyty na čip a vy vlastně u každého stánku, ať už u fotokoutu, u jídla nebo u pití, budete platit právě tímto čipem. Tím hlavním cílem je napravení takového drobného než vrozloňského roku, protože chceme to odbavení zrychlit, aby se opravdu nečekalo na pivo nebo na jakýkoliv jiný nápoj a aby to šlo co nejrychleji. Peníze na čip bude možné si dobíjet po celý den, respektive celý den i večer, takže pokud náhodou, nedej bože, vyplýtváte ty peníze, které jste si tam nahráli, tak nemusíte zoufat, můžete si dojít dobít ještě během celého večera. A stejně tak, pokud vám naopak peníze na čipu zbydou, tak si je po akci budete moci bezplatně nechat zaslat na účet. Takže žádné strachy, nebude to stát nic navíc a věříme, že to bude ku prospěchu věci a že to pomůže i tomu komfortu pro návštěvníky v areálu. Základní vstupenka v letošním roce stojí 550 Kč a zakoupit ji můžete v síti foxticket.cz anebo také v Café Mráz, v kavárně ve Skále anebo ve Vimperském infocentru. V síti Foxticket můžete zakoupit také zvýhodněné rodinné vstupné, a sice pro dva dospělé a jedno dítě nebo pro dva dospělé a dvě děti. Zároveň se sluší zmínit, že děti do 6 let vstupné vůbec neplatí, mají tedy vstup zdarma, takže pro ty vstupenku není potřeba kupovat. A pokud by šlo jenom dítě ve věku 6 až 12 let, tak si na místě může koupit zvýhodněnou vstupenku za 300 Kč. Starostka města Jaroslava Martanová přivítala ve středu 19. dubna další nové vimperské občánky. V následující reportáži se podíváme na první část vítání, která proběhla od 16:30. Druhému bloku, který se konal od 16:30, se budeme věnovat v příštím vysílání. Vážení rodiče, milí hosté, přicházíte k nám do obřadní síně vimperské radnice s děťátkem v náručí, abychom je zde slavnostně uvítali do života. Dovolte mi, abych vás zde srdečně přivítal. Pro všechny děti máme připraveny drobné dárky a finanční příspěvek, který činí 4 000 Kč. Město Vimperk se podělí na této částce polovinou a druhou polovinu hradí Jihočeský kraj z dotačního programu na podporu narozených dětí z Jihočeského kraje. Paní starostko, představuji vám tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Broně Kirouše, Liliana Máni, Antonín Zelenka, Adam Probst, Šimon Keklak, Lukáš Čonka a David Štabrňák. Prosím, paní starostko, abyste naše nové občánky slavnostně přivítala. Jsou významné milníky v lidském životě, mezi které náleží na předtím místě zrození nového života, nového člena rodiny. Miminko, které přišlo s láskou a velkým očekáváním na svět, již také doprovázely obavy, štěstí, slzy a radost. Pro vás, maminky a tatínkové, to jsou výjimečné s ničím nesrovnatelné chvíle, naplněné emocemi a štěstím. Na vašich rukou nyní spočívá vaše děťátko, bezbraná bytost, dychtivá života, nejdražší lidský klenot. Dnes i v dalších dnech budete prožívat radost, štěstí, ale i obavy a starost o vaše miminko. Dáváte mu největší lidský dar, svou bezmeznou lásku, péči a čas. Radujete se společně z jeho pokroků a nových dovedností. Je radostí vaší, sourozenců i prarodičů. Chcete pro něj to nejlepší, co mu můžete dát, a tak je to i správné. S plynoucím časem se budou vaše miminka učit první klučky a slova. Budete je učit dovednostem, který potřebujeme každý z nás. Nezapomeňte, že vaše dítě bude potřebovat vždy a ve všem vaši lásku, ochranu, trpělivost a péči. Vy oba budete dávat děťátku a budete mu vzorem, které bude opakovat vaše slova a vaše činy. Bude se vyvíjet pod vlivem vaší výchovy. Učte je pravdě a smyslu pro spravedlnost, učte je lásce a úctě k druhým, učte je i soucitu. Vaší odměnou za péči a starostlivost budou natažené ruce děťátka k vaší náruči, kde cítí bezpečí a lásku. Něžný dotek pusinky a ručiček na vašich tvářích bude odměnou, protože to nelze ničím a nikým nahradit. Vážení rodiče, jak bude plynout čas, přijdou chvíle, kdy nastane doba domluv
zvýšeného hlasu a nenaplněných představ. Vzpomeňte v těchto okamžicích na vás, když jste vy byli mladí, když jste sami byli v roli dítěte a vaši rodiče vám domlouvali. Každý z nás si nese v životě své přednosti a slabosti, ale takový už prostě život je. Mateřská a otcovská láska dokáže mnohé odpouštět a tolerovat. Dospělé děti vám to vynahradí, až sami přeberou úlohu rodiče. K tomu vám přeji hodně životních sil, trpělivosti a po celý život nech vás doprovází pevné zdraví. Je to jako pohádka, když začne život vyprávka. Přinese lásku, radost i smích, stane se pokladem rodičovství. Se třemi pohádkami Hanse Christiana Andersena se vimperskému publiku představí v neděli 23. dubna divadlo Dam Dam. Císařovi nové šaty, Slavíka a princeznu na hrášku můžete vidět od 15.30 hodin v městském kulturním středisku. Pořad listování Historky z Tindru je připraven v sále městského kulturního střediska na úterý 25. dubna od 18.30 hodin. Francouzský dokumentární film Národ velryb bude promítán v úterý 25. dubna od 20 hodin. Jednoho dne objeví malý chlapec na odlehlé pláži vyplavenou velrybu. Během boje za její záchranu se vydáme na dobrodružnou výpravu za těmito neobyčejnými tvory. Tvory, kteří obývají světové oceány od nepaměti. Tento jedinečný dokument nás vezme na objevitelskou cestu jejich minulostí i současností. Talk show různých chutí Šumavské byliné s režisérem a ochráncem přírody Václavem Chaloupkem proběhne ve čtvrtek 27. dubna od 19 hodin. Pavel Chlouba, zahradník na cestách, představí v kavárně ve Skále v pátek 28. dubna od 19 hodin zahrady neobvyklé, zajímavé, s mimořádným příběhem. Dobrodružný film Tři mušketýři, D'Artagnan, bude promítán v pátek 28. dubna od 20 hodin. V království rozděleném náboženskými válkami a pod hrozbou britské invaze hrstka mužů a žen skříží meče a spojí svůj osud s osudem Francie. Temperamentní mladý D'Artagnan, neohrožení a věrní královští mušketýři Athos, Porthos a Aramis, křehká Constance, ďábelsky prohnaný kardinál Richelieu či krásná a tajemná Milady de Winter jsou hlavními protagonisty nesmrtelného vyprávění o odvaze, lásce a cti. Šestnácté vydání Vimperského zpravodajství je u konce. Děkujeme vám za jeho shlédnutí a budeme se na vás těšit opět za týden.